oslavy stého výročí vzniku republiky, premiéra komedie Tartif nebo nově zrekonstruované zákaznické centrum vodárny Plzeň. To jsou jen některá témata z dnešního dílu pořadu Plzeň v kostce. Je toho ale mnohem víc, tak se pojďte podívat. Oslavy stoletého výročí vzniku samostatného Československa vyvrcholily v Plzni 27. a 28. října. I přes nepřízeň počasí si významné jubileum přišli připomenout tisíce lidí. Využili možnost navštívit muzea, galerie, historické památky i další kulturní zařízení za symbolické vstupné 28 korun a případně i zdarma. V sobotu v podvečer zahrála v prostoru DEPA 2015 Plzeňská filharmonie společně s Václavem Markem a jeho Blues Star, hudbu 30. a 40. let minulého století při koncertě Děkuji, bylo to krásné. Kulturní scéna u branky představila české i slovenské kapely a také československou tržnici tradičních řemesel a pokrmů. Velký zájem vzbudil i originál fidlovačky z roku 1834 s textem písně Kde domov můj z pera Josefa Kajetána Tyla, který byl mimořádně vystaven po oba dny na plzeňské radnici. Prohlédlo si ho více než 3,500 lidí. Program vyvrcholil v neděli při vzpomínkovém setkání na náměstí TG Masaryka. Po slavnostním aktu se odtud vydal průvod světel na náměstí Republiky v čele s historickým vozidlem a představitelem TGM, kterého na pódiu na náměstí Republiky přivítal první náměstek primátora Martin Baxa. Diváci si pak společně se sopranistkou Ivanou Webrovou, členkou opery divadla Josefa Kajetána Tyla, zaspívali československou hymnu. Oslavy zakončil ohňostroj. U příležitosti stého výročí vzniku Československa udělil primátor Martin Zrzavecký čestné občanství města Plzně sochařce Marii Uchytilové Kučové in memoriam. Převzala ho dcera Silvia Klánová. Ocenění je nejvyšším osobním vyznamenáním udělovaným městem a sochařka si jej zasloužila za celoživotní činnost a neustávající aktivity na poli sochařství a medailérství. Primátor následně ocenil i 5 osobností historickou pečetí města. Každá ta cena, ať už se jedná o pečeť, či o čestné občanství města Plzně, má svá kritéria, ale vždycky to musí být lidé, kteří jsou spojení svým životem nebo svými pracovními společenskými úspěchy právě s naším městem. Plaketu obdrželi sochař a medailér Břetislav Holakovský in memoriam, pedagog a filmový publicista Jan Kastner in memoriam, letec 310. československé stíhací peruti Josef Prokopec in memoriam, dlouholetý režisér historických víkendů v Plzni Ladislav Silovský a operní zpěvačka a hudební pedagožka Lilka Rybářová-Ročáková. Je to hezké za ty dlouhé desítky let, co vlastně pro tu kulturu jsem tady v Plzni dělal, takže vážím si to. Když byla ta myšlenka udělat historické víkendy, udělat slavnosti dobové v Plzni, tak já jsem v té době šermoval, dělal jsem historický šerm a díky asi možná těmhle zkušenostem jsem byl potom osloven nadací 700 města Plzně a pak už to pokračovalo, no, přes 20 let. Ten dojem je velice silný, ten už nastal v momentě, kdy jsem dostala pozvání od pana primátora na tento slavnostní den 28. října a myslím si, že si nemůžu nic přát, že vlastně ještě v den z tého výročí vzniku naší republiky se mi dostalo takového ocenění od města Plzně. Operní zpěvačka nastoupila do plzeňského divadla J.K. Tyla už během studia na AMU a působila v něm jako přední solistka 25 let. Reprezentovala vysokou kvalitu plzeňského divadla na mnoha pódiích. Během své pěvecké kariéry nastudovala stěžejní role nejen českého, ale i světového repertoáru. Komfortnější prostředí nyní nabízí klientům vodárna Plzeň. Společnost zrekonstruovala zákaznické centrum, které má teď větší diskrétní i čekací zónu pro zákazníky. K dispozici jsou jim 4 přepážky, recepce a pokladna, kde lze uhradit veškeré účty hotově i platební kartou. Čekací zóna nabízí více pohodlných míst k sezení a nechybí ani dětský koutek. Vlastně celý ten úvodní prostor do vodárny Plzeň se změnil. Je to už od venkovního zámrdlí vlastně pod tento prostor, ve kterém stojíme, což
jsme rozdělili na tři sektory. V jedné části je pokladna, ta je za vašimi zády, za mnou je pak vlastně taková úvodní recepce a po pravé straně jsou pak jednotlivé přepážky, kde si zákazníci můžou vyřizovat svoje žádosti. Celému prostoru dominuje takzvaná bublinková stěna, která symbolizuje moto vodárny. Skvělá voda každý den. Pohodlněji se v novém budou cítit i zaměstnanci. Naši zaměstnanci, kteří tady seděli a odbavovali zákazníky, tak v zimních obdobích měli problémy, že tady úplně není komfortní teplota, takže v rámci té rekonstrukce se tady samozřejmě udělali úpravy, posílil se topení a dneska už je to komfortnější. Inovací prošly i webové stránky vodárny, které jsou teď přehlednější. Nově si tady lidé můžou vyhledat konkrétní informace podle lokality. Najdou tu vše o kvalitě vody i její ceně a také kontakty na příslušné vodárenské provozy. Klienti mají na stránkách k dispozici vyjadřovací portál, který jim umožňuje zadávat žádosti o vyjádření k existenci sítí vodovodů a kanalizace. Město Plzeň podporuje finančně stacionář Korálek, určený pro osoby s postižením. Zařízení je určené pro dospělé s těžšími poruchami autistického spektra. Ti do Korálku, dřívějšího stacionáře Soběkury, dojíždějí denně. Jde o službu jedinečnou nejen v rámci Plzeňského kraje. Cílová skupina služby je velmi specifická, co se týče jejich potřeb, ale i metod práce, využívaných pracovníky služby. Právě z důvodu jedinečnosti jde o službu vyhledávanou klienty i jejich rodiče z širokého okolí. Službu využívají lidé z Přešticka, Domažlicka nebo Klatovska, ale také občané města Plzně. Historicky prvním patronem Diakonie Západ, pod kterou Korálek spadá, je herec, režisér a moderátor Vilém Dubnička. Město Plzeň je dlouholetým partnerem služby. V roce 2018 poskytlo Korálku podporu pro poskytování základních činností ve výši 110 000 korun. Pro rok 2019 pak počítá s částkou 130 000. Kromě toho finančně podporuje také dopravu klientů do zařízení. Činoherní soubor divadla J.K. Tyla uvádí nově Molierovu komedii Tartif. Divadelní hra způsobila při své premiéře v roce 1664 skandál a bouři nevole. Molière si zde dovolil vykreslit pokryteckou postavu, využívající náboženství k dosažení svých materiálních cílů. Inscenaci naskoušel soubor pod taktovkou režiséra pražského činoherního klubu a divadla na Vinohradech Martina Čičváka. Ten do titulní role obsadil Jana Maléře. V dalších rolích se objeví Antonín Procházka, Zuzana Ščerbová, Monika Švábová, Vladimír Pokorný, Kamila Šmejkalová, Adam Vacula a Michal Štěrba. Na komedii se můžete vydat do nového divadla třeba 11. nebo 29. listopadu. Pozvánkou do divadla dnešní díl pořadu Plzeň v kostce končí. Už za týden pro vás ale budeme mít další zajímavé informace ze západočeské metropole. Dozvíte se například, že v Plzni jezdí tramvaje a autobusy s knírem. Nebo vás vezmeme do nového pavilonu plzeňské zoologické zahrady s názvem Filipíny. Tak se nezapomeňte dívat.